Každá vernisáž je iná, každá je čarovná, je to nakoniec taká prvá vážna prezentácia s novými dielami pre každého výtvarníka. No a keď to umelec prizná alebo neprizná, je to vždy pre ňoho určité napätie, určitá taká neistota, ako to príjmu diváci a podobne. Je to tady Šrumec, normálně maluju obraz třeba 14 dní a tady jsme museli namalovat 2 obrazy za 4-5 dní, takže trochu nervy byly, aby jsme to stihli. Někdo pracuje rychlejc, někdo pomalejc, ale i tak je to záhul. Na dnešní vernisáži prací, které byly vytvořeny na výtvarném sympóziu Salve Prachatice 2025. Letošního ročníku, je to již 18. ročník, se zúčastnilo celkem 16 účastníků ze 6 zemí. Máme tu účastníky z Litvy, Lotyšska, Rakouska, Německa, Česka a Slovenska. Tématem letošního ročníku bylo město pohledem z výšky, rozhled na Libí. Já bych vám, milí umělci, chtěla moc poděkovat za to, že jste pozvání k nám do Prachatic. Děkuji za to, že jste tady s námi strávili týden a za všechna ta krásná díla, která jste během takto krátké doby vytvořili. Dámy a pánové, dobrý den, já vás vítám tady na půdě Městského úřadu v Prachaticích. Já vidím kolegy zastupitele, pana Markelišku Mírovlodece a pana Petra Kolína, to chci pozdravit a jsem rád, že jste taky mezi nás přišli. A já bych chtěl říct jenom k tomu rozhled na Libí, město z výšky, tak pro nás je to velmi významná událost, protože v roku 2025 je právě takovým rokem horského roku na Libíně. Jenom z toho důvodu, že se otevřela horská chata na Libíně, plánuje se oprava rozhledny a plánují si právě nové trajekty, proto se zvolilo i toto téma a to jsem moc rád. A já k tomu Salve, k tomu výtvarnému sympóziu chci říct, že já už jsem si to procházel odpoledne. Já musím říct, že jsem až mě je skoro líto, že některé obrazy tady v Prachaticích nezůstanou, protože se mi některé velmi líbí. A chci říct, že jsem velmi rád, že jste sem vážili cestu, že jste tady týden tvořili. A já si myslím, že město Prachatice podporuje tímto tu kulturu, která má prostě nějaký velký smysl. A to jsem moc rád a chci moc poděkovat za to, že můžete s námi Palmoza, protože si myslím, že je to respektovaná kapacita v tomto oboru. Já jsem moc rád, že to s námi jste a že s námi budou spolupracujete. Přeji vám příjemnou vernisáž, ať se vám to líbí. A jsem moc rád, že jste si při pátečním večeru našli čas na tyto krásné obrazy. Už som s pánom vicestarostom rozprával. To, že si nesmierne vážim, čo robí toto mesto, aj vďaka nemu, vďaka tým, čo to začali, vďaka vám, čo to pokračujete a ďalej. To je tak úžasná vec pre rozvoj kultúry vôbec, že jej dosah to vidia až ďalšie generácie. A to, čo som teraz povedal, to nie je žiadna fráza. To myslím úplne vážne. Dnešná doba. Čo je dnešná doba?
Nič nové. Ľudstvo sa nepoučilo. Králi, panovníci furt bojujú, strieľajú, zabíjajú sa. Furt sú niečo viac a viac, stále a stále a stále. No, nepoučili sa, odkedy poznáme históriu ľudstva. Stále sa naháňajú a podajú nožu. Ale umenie a veda idú ďalej. A to je dobré, že to robí. Súčasné umenie to nie je iba blbosť, to nie je hlúposť, nezrozumiteľná, ťažko vymyslená, tak ako často hovoria v médiách, píšu a podobne. To súčasné umenie je súčasné, je to contemporary art, je to výborné. Predstavme si len pred niekoľkými stáročiami v renesancii, hej, kto by si mohol dovoliť namalovať takýto obraz? Povedia, veď na ňom nie je nič. Pozor. Na tom obraze je energia. Tu cítime, kedy si ľudia nevedeli. Kto by si dovolil rozbiť kompozíciu, jak to Lucia Tužinská? Nikto. Úplne rozblázená kompozícia, inak postavené domy, nič nehrá podľa pravidiel klasickej malby, ktorá vznikala, tvorila sa niekedy ešte od starej antiky. Dnes to doberieš ako rozprávka, surrealizmus, ako niečo nové a pekné. Všetko je pekné a nové. Umenie je zážitok. Nikto z vás nerozmýšľa, keď počúvate Beethovena a Mozarta, hej? Nikto z vás nerozmýšľa, že či tam vidím to alebo to. Umenie je pocit. Ak ho dobre napíšeš do knihy, ak ho dobre namaluješ, ak ho dobre tlmočíš ľuďom, tak si vyhral. To nie je umenie, ktoré aj zdevalvuje našu generáciu a pôjde inde. Nie, to sú experimenty vážne. To je progres mladých ľudí, absolventov vysokých škôl, ktorí špekulujú, chcú niečím iným zaujať, ale všetci nakoniec prídu do tej svojej cesty, ktorá hovorí o kultúre, o umení a o kvalite. Takže nemilme si to. Ľudia milujú to, čo je dobré a to, čo je kvalitné. Ľudia milujú ešte jednu vec, a to je gíč. Gíč. Pa nemáte čo je to gíč, tak? To je všetko jahalka za gíča. Základ gíču je to, keď je niečo tak pekné, že už ešte nemôže byť. Super pekné veci. Základom gíču je napríklad Barbie. Čo je Barbie? Barbie je gíč. To nie je umenie, to nie je nič, to je gíč. Keď si vnímavý a nájdeš si čas, v obrazoch vidíš oveľa viac, než na prvý pohľad. Dobre, tak dnešná výstava je veľká, je kvalitná. Vyzeráš tomu zbroz, z kvalitu, fantastičná. Podívajte to, že je to je niečo, čo priniesli výtvarníci, dá sa povedať, z celého sveta. Je to svet z celého vesmíru, lebo sme súčasťou vesmíru. Vesmír, space. A je dobrá hviezda, čarovná, vzácna, pekná, jednoducho umelkyňa, ktorá predstaví vždy niečo nové, osobité a ktorá je malovať pravidelne. Kresletne a špičkou. Hviezdou, skutočnou hviezdou, ktorá má za sebou už roky a ktorú pozná celý svet, je Mária Šechtlová, ktorej každý krok v umení znamená veľa, znamená hodnotu. Lucia Tužinská. Lucinka začína stále s tým, že snaží sa vysvetliť, dať ľuďom to, čo sa im páči. Strašne čisté dievča, veľmi hodnotné, charakter a podobne. Lenže to umenie od nej vyžaduje viac a viac nároku. Ja vás poprosím, poďme poďme sa na stage. Poďte. Dobre, máte fotoaparáty? Dobre, poďte prosím. Dobre? Tak. Toto je moja. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Dnešná
náročná vernisáž pre mňa ako výtvarného teoretika dopadla veľmi dobre. Najmä tým, že obrázky sú nesmierne zaujímavé, že sú nositeľom toho, čo najviac potrebujeme, a to je umeleckej hodnoty. A z toho hľadiska nemám vôbec pochybnosti, že by ľudí neoslovili alebo nejakým spôsobom, že by ich ľudia neprijali, práve naopak. Téma je vždy zaujímavá a dá sa povedať, že tento rok bola aj náročná, tá téma. Bola náročná preto, lebo išlo o to pohľad na toto krásne mesto, na Prachatice z výšky, pohľad z vysoka. No a samozrejme, klasický pohľad je topografický. Ak sa pozrieš na mapu, tak sa pozrieš z nejakého dronu na Prachatice a maluješ, že? Ale takto, keby robili umelci, nie je žiadna výstava dobrá, nie je nič zaujímavé a ľudia by, nielen diváci, samotní usporiadatelia by iba ohrnuli nos. Takže každý z tých umelcov prišiel k tomu kreatívne. Buď vytipovali nejaký prvok z mesta a zasadili ho do celkovej atmosféry. Niekto urobil úplne klasickú topografiu, pohľad z lietadla. Niekto si vybral prvky ako vášho slávneho slona a podobne. Vsadil to do klasických týchto vašich malieb na domoch, a zároveň vytvoril určitú fériu surrealistickú a podobne o meste a o pohľade z výšky. Jednoducho, čo obraz, to niečo iné a to niečo nové. Za ty roky se tady vždycky setkáváte už s umělci známými a s nováčky. Jak máte tohleto prolínání těch generací, které se vlastně jezdí už nějaké roky, a těch mladých? Áno, prelínanie je dobré. Ono mnoho ľudí robí, keď niečo robí, že to všetko staré vyhodí, respektíve tých umelcov, ktorí boli predtým, už viac nevolajú a zavolajú iba nových. No, viete, to máte ako aj s umením, ako s vedou, so všetkým, tá kontinuita je potrebná. Ako náhle sem prídu niektorí, ktorí už boli po iné roky, áno, a oni vedia dať tie základné, nielen informácie, poznatky, ale presunú tú atmosféru pre tých úplne nových. Tí noví nepotrebujú potom čas zoznamovať sa, vedia asi kam vstúpiť a čo vytvoriť, ako vytvoriť a tak ďalej. Má to logiku, je to múdre. Je to múdre vôbec v celom svete, že tá kontinuita funguje. A ten, kto tvrdí, že ja nepotrebujem žiadne vzory a nepotrebujem ten klame, že jednoducho kontinuita je otázka vývoja. Je po těch letech ještě něco, co vás na Salve překvapí, konkrétně v tom letošním ročníku, co vás překvapilo? Áno, čo ma prekvapí, tak to sú vždy noví umelci. Z toho mám skutočne radosť. Nový umelec je niečo úplne iné, fantastické. Prekvapí ma, a je to taký paradox, umenie z tých, ktorých poznám, ktorí už chodili a ktorí namalujú nové obrazy. To ma vždy prekvapí. To u každého dobrého výtvarníka, každé nové dielo. No a samozrejme, to ďalšie prekvapenie, v meste, tu v centre mesta sa nestávajú ani auparky, ani veľké mrakodrapy, takže mesto je krásne také, ako je. Prekvapí ma vždy, okrem umenia, tá ľudskosť, taký normálny prístup, a preto sa sem vždy teším. Kdyby byste mohl vybrat si něco, co byste namaloval, nakreslil, nafotografoval v Prachaticích v souvislosti s tím tématem, tak o čem byste lidově řečeno šel? Co byste si vybral? Ja by som si vybral z hlavy, tak ja by som urobil iba náznakovo, iba 1-2 líniami taký kruh mesta a vybral by som si tie okolité stromy, svahy, lesy, ktoré obklopujú, lebo lesy sú stále rovnaké ako mesta, ale pritom sú vždy iné a iné. A túto okolie Prachatic tohoto mesta je úžasné. Jsem tady už podruhé, byla jsem tu naposledy před 2 lety, těšila jsem se sem velice. I posledně se nám to moc líbilo. Co pro vás Salve znamená? Setkání úchvatných lidí, perfektní podpora od lidí, od města. Martina je naprosto úžasná. Máme prostě tady všechno, co potřebujeme a krásně se nám pracuje. A krásný prostředí samozřejmě. Ty setkání právě dělají to výjimečné na takovéhle akci, protože každý nový člověk, každý nový umělec přinese do mýho života nové náměty, nový pohled na tu samou věc kolikrát a to je vždycky obohacující.
сказали, что чем еще может помочь, но хотели попросить, чтобы отпечатать авиабилеты, но еще их можно только 24 часа, еще рано, еще вот несколько часов. Jak zvládáte ty jazykové v úzovkách bariéry? Vůbec nemám s tím problém. Bavíme se anglicky, rusky, v podstatě všichni si popovídáme. Vždycky tady je někdo, kdo přeloží třeba z němčiny, já třeba nemluvím německy, ale většina lidí mluví anglicky a jako není s tím problém vůbec. Téma bylo jasné, Prachatice z výšky, takže jsem si nastudovala půdorys města a zaplnila jsem ho koňmi, soumary a osly. Můžete na tom obraze vidět Prachatice z výšky, skutečně, je to mapa Prachatic, akorát, že místo domů jsem tam použila symbol soumarů, obchodníků, který sem vozili sůl, pivo, zboží. A místo domů jsem prostě použila zvířata, tažná zvířata. Čím jste začala? Začala jsem samozřejmě podkladem. Je to zlatá stezka, tak jsem vybrala zlatý tón. Pak jsem si naskicla špachtlí, půdorys města. A pak jsem ho začala zaplňovat všemi těmi soumary. Nechybí tam přece jenom něco ještě? Nemáte pocit, že byste ještě tam něco doplnila? Ne. A už myslím, že v životě nebudu malovat koně z výšky. V čem je to složité? Bylo jich opravdu hodně. Ale ten obraz by se mohl jmenovat taky Najdi krávu. Je tam jedna kráva mezi nimi. Hledejte. Tady. To je kostel a tady je věž. Prachatice si užívám obvykle perfektně, pokud mám čas jít do města. Máme tu namalovat zpravidla 2 obrazy, máme na to asi tak 4-5 dní, takže většinu času tvoříme, ale když se najde chvilka, tak ty procházky tady jsou krásný, romantický, dobrý kafe ve městě, takže prýma. Z vašich spolutvůrců, co vás třeba zaujalo, vás osobně z těch děl, co tady máme možnost vidět a proč? Když jsme se dívali z rozhledny Libín, tak ke konci nás tam zaplavily mraky a ten pocit z toho byl přesně takovýto. Tohle jsou Prachatice z výšky od pana Zeitlera a ten pocit jsem měla přesně takový, jako když jsem v peřince z mraků. Moc se mi líbí hravost třeba tohoto obrazu a musím říct, že letošní ročník je opravdu silný, že všechny ty obrazy, co tady jsou krásné. Třeba impresivní pocit prostě z tohoto obrazu, nebo z obou obrazů od Pamely, že to je takový neoimpresionismus, že vlastně tam není nic konkrétního a přesto přesně víte, co tam je, tak tyto obrazy se mi taky moc líbí. Já jsem převážně figuralista a mojí největší vášní jsou portréty, takže jsem si namalovala svého kamaráda, právě pana Zeitlera, který má velmi charismatickou tvář. Tady je obrázek jeho dcery. Je to takový trojportrét. Ten obrázek. Tady je obrázek jeho dcery. Ty sympózia všeobecně jsou úžasný tím, že se vždycky něco nového naučím. A seženete nový kontakty, nový přátelé a to prostředí tady je opravdu krásný. Takže tak. Přijedete příště na Salve? Určitě se sem vrátím. Nevím, jestli příští rok, protože mám těch akcí poměrně hodně, ale určitě se sem vrátím a ráda.